Ahoj všichni, dneska si budeme spolu dělat riet, to je ten honosný název, ale jinak bez toho honosného názvu si budeme dělat prostě vepřovou konzervu, jo, prostě vepřovku. Nepotřebuješ na to nic extra, jo, je to super a určitě stihneš i jako jedlej dárek. Takže, na kilo masa 700 gramů sádla. Já mám 2 kg, takže mám 1400 gramů. Pak budeš potřebovat samozřejmě ještě sůl, pepř a vodu. Ale tím tě teď nebudu vůbec zatěžovat a jdeme rovnou do hrnce s tím sádlem. Tak to sádlo je potřeba švihnout do hrnce na sucho a nechat ho při malé teplotě rozpouštět. Samozřejmě u toho občas promíchat. To je jasný, že jo. Jakmile to sádlo vypustí aspoň polovinu tuku, tak ten tuk slijeme a schováme si ho na později. Pak bude potřeba restovat to sádlo, ale opravdu při nízké teplotě, ono nesmí zhnědnout. Ono se musí jenom rozpouštět, jo, aby bylo takový jako sklovitý, jak cibule. Takový poloprůhledný, ale ne hnědý. Budeme to dělat aspoň půl hodiny. Tady už máme teda rozpuštěný to sádlo a jdu si ho teda teď tady scedit. Takže tohle si scedím, takhle. A tady tu trochu si tady nechám. Vrátím si tam zpátky to sádlo. Ještě ho pálí. Ještě ho nechám asi 10 minut takhle v klidu povařit. Nebo restovat, rozpouštět. A pak do něho přidám to naše maso. Tak poslití tam teda dám teďka ty naše 2 kg masa, tady vyklopím a je potřeba orestovat i to maso, takže si ho tady budu míchat a restovat minimálně 20 minut, aby bylo aspoň trošku zarestovaný. No a pak přilijeme vodu a už to budeme jenom vařit a pak dusit a tak a přidáme teprve potom sůl do té doby. Doteď se nic nesolí, nepepří, nekoření, nedávají si brinky, nic. Jo, tak jenom abyste věděli. Tak už zase prd uvidíte, ale tady mám teda to i s tím masem, pustilo to spoustu vody. A teďka na kilo masa půl litra vody. Tím, že mám 2 kg masa, tak 2 litry vody. A bavím se o mase, ne o sádle, jo. A teďka se to bude hodinu takhle bez pokličky, pořád ještě bez solí, bez ničeho vařit. Tak takhle po hodině, už víte, že tady je to samé skoro tuk. Teď je potřeba dát 15 gramů soli na kilo masa, ale masa, ne sádla, jo? Takže mám 30 gramů a samozřejmě pepř. To pepře 5 až 10 gramů na kilo. Takže já si pak ještě připepřím, protože jsem ho tam měla málo. Rozmíchat a teďka už je ta chvíle, kdy se to zakryje pokličkou. Tak zakryjeme pokličkou a necháme vařit další 3 hodiny. Tak tady mám teda dovařený ten riet. Každopádně v průběhu toho vaření, protože se to nesmí jako škvařit, ale přitom toho sádlo je tam dost a voda se samozřejmě vyvařuje i pod pokličkou, jsem dolívala tuším necelých půl litru vody. Vařila jsem to teda po zakrytí tou pokličkou 3,5 hodiny a teďka je na čase. Jo, a pak půl hodiny samozřejmě už bez pokličky, aby se zbytek té vody vyvařil. Protože tam je jenom sádlo a maso. Tak a teďka je potřeba to rozšťouchat tady tím šťouchačem na brambory nebo nějakým, jaký máte samozřejmě, aby se to maso i to sádlo co nejvíc rozpadlo. Jo, takže takhle prostě na takovou jakože vláknovou kaši sádlovou. Jinak tady tu, já tomu stejně říkám vepřovka, mě ty cizí slova rozčilujou. Tak buď to si to můžete samozřejmě namazat na nějaký pečivo. Já to třeba používám do takového českého klasického risotta. Místo to je kupované, protože tím, jak je to šťavnatý, tak to risotto pak není suchý a je moc dobrý. Řekla bych, že mám rozšťouchaný akorát. Jo, vidíte. Vidíte, kaša blato. Teďka samozřejmě musíme ochutnat, kdyby bylo potřeba třeba dosolit a tak. Což samozřejmě se může stát.
Je to akorát. Vždycky to musíte mít slaný tak, že si řeknete, že je to na hraně, jo, že je to slanost pro vás jako na hraně už. A nebo že byste řekli, no, nechal bych tam trošku té soli míň, jo. Vždycky tady ty různé i uzenářské výrobky, nebo tady ty vepřovky, tlačenky a něco, tak vždycky ta chuť musí pro vás být jakoby na hraně, jo, protože ono se to pak prostě srazí. Jak to dojde a tak, tak se to prostě srazí, ta slanost. Tak, teďka už mě nezbývá nic jiného. Ukážu vám to na jedné skleničce. Ty skleničky jsem si vyvařila, umyla, vystříkala vodkou. Já vždycky ty skleničky stříkám i víčka. Tak, já jich mám víc druhů, takže takhle. Mám tady na to takový lítko. A takhle, tak jak to naberu, včetně toho tuku, tak si to liju do těch skleniček. Tak. Jo. Takhle si to setřepu. A teďka je na řadě to sádlo, které jsme si na začátku toho vaření vlastně trošku vypustili a tady nám zbylo. Tak ono mě samozřejmě stuhlo, já jsem si ho rozpustila a zaliju ho takhle na ten povrch té konzervy. Tady jsem si to sádlo kapla, tak si to utřu. Takhle už můžete zavíčkovat, nechat vystydnout a používat. Pokud to hodláte používat v nějaké dohledné době, to znamená týden, dejme tomu, tak samozřejmě nemusíte zavařovat, ale pokud to dáváte jako vánoční dárky a nevíte, kdy to ten člověk prostě sní, tak je dobrý to hodit do hrnce a zavařit, aby se chytlo víčko na nějakých 80 stupňů. No prostě tak, jako kdybyste zavařovali třeba okurky. Ono je to jenom proto, aby to díl vydrželo a já každopádně tak či tak je skladuju pak v chladu, i když jsou zavařený. No a pak používat dle libosti. Dobrou chuť.